Vítejte v Doksích u Kladna, jedné z nejžádanějších vesnic pro bydlení ve Středočeském kraji na západ od Prahy. Zde nabízím ke koupi nadstandardní velký rodinný dům, včetně založené, udržované krásné zahrady, rozprostírající se na celkové ploše 1972 m2. Po vstupu do domu se ocitneme v obrovské vstupní hale, které dominuje bukové schodiště a krb s benátským štukem. V levé části přízemí se nachází 3 průchozí místnosti. Obývací pokoj, jídelna a krásná kuchyně. Pravá část přízemí je využívána jako takové sportovně relaxační a užitkové centrum. S tělocvičnou, samostatným WC, samostatnou saunou se sprchovým koutem a s výstupem do výřivky umístěné venku u domu, vše se dá domem dále projít do dvougaráže a do technické místnosti. V patře domu v levé části nalezneme 2 ložnice, v současnosti dětské pokoje s terasou a výhledem do zahrady a s vlastním kompletním sociálním zázemím. V pravé části nalezneme prostornou ložnici, také s vlastním sociálním zázemím a průchozí do další obytné místnosti, která je v současnosti využívána jako velká šatna. Půda s dostatečnou úložnou plochou je samozřejmostí. A víte, proč jsou Doksy tak žádané? Autem jste totiž za 15 minut v Praze, za 5 minut na Kladně a 20 minut na letišti. Doksy. Obec se základní obslužnou vybaveností má v okolí vyhlášenou školku a základní školu. Ihned za hranicí obce vstoupíte do rozsáhlých lesů Kladenska s množstvím cyklostezek, rybníků a sportovišť blízkého kladenského letiště. Jmenuji se Martin Mikovec a pokud vás dům zaujal, ozvěte se mi a domluvíme se na prohlídce.